Sportovní hry seniorů se každoročně konají pod záštitou statutárního města Hradec Králové ve fitparku mezi domy Harmonie 1 a Harmonie 2. My se na městě Hradci Králové snažíme o to, aby seniori byli co nejaktivnější složkou naší společnosti. A i to je taková jako krásná akce, když se tady mezi paneláky v podstatě sejdeme i různé generace a je vidět, že seniori jsou aktivní, že se tady zapojují do těch sportovních her a paráda. Tak letos už je to po 8. a vždycky je to trošku jiný, zrovna tak jako dneska máme výjimečnost v tom, že nás navštíví paní ministryně práce a sociálních věcí a ty hry už mají parametry mezinárodní, protože tu máme sportovní družstvo z Banské Bystrice. Mně se to líbí, protože seniori naplňují heslo. Ještě nevěšíme tretry na hřebík. Vám krásně sportuje. Já myslím, že nemohli jste si objednat lepší počasí. To pozdní babí léto je nádherné. Těším se, že si některé ty disciplíny vyzkouším s vámi a budu se těšit na případné rozhovory, jestli vás bude něco zajímat, nebo jestli mě budete vynadat, pochválit mě. Jsem tady. Děkuju. Ale tak Letošní sportovní hry seniorů se konaly ve čtvrtek 12. září.